O tom, že v areálu základní školy železného vyroste běžecký tunel, jsme vám už říkali. Díky němu budou mít nejen atleti možnost trénovat po celý rok. Na stavbu tunelu by město rádo získalo dotaci od Národní sportovní agentury tuto žádost bude podávat tedy samotná škola Jana Železného. Řešili jsme nějaké majetkové věci, to znamená, že ty pozemky, na kterých by měl stát tento běžecký tunel, musíme dávat škole Železného do výpůjčky. Takže to jsou takové technické věci, které jsme řešili. Samozřejmě ta žádost pracuje se na tom, aby opravdu měla kvalitu a mohla, mohla uspět. Pokud to schválí zastupitelé, přivede město na školu také zpracovanou projektovou dokumentaci v hodnotě bezmála 800 tisíc korun. Město chce prostřednictvím sportcentra, které se od června stalo správcem zimního stadionu a nových hokejových šaten, požádat Národní sportovní agenturu také o dotaci na rekonstrukci východní stěny zimního stadionu. Tam řešíme výmění kopilitů, protože z té jedné strany už je problém, aby, aby samozřejmě se nestalo nějaké, nedej bože, nějaký problém, nějaké neštěstí, je potřeba ty kopility vyměnit, to je také otázka někde kolem 12 milionů korun. Finanční podporu chce město získat také pro fotbalový stadion. Kde by se měla teda vybudovat ta hlavní tribuna, protože je pravdou, že ta nám nesmírně chybí a přece jenom to zázemí pro naše, naše fanoušky asi si zaslouží, aby bylo daleko v lepším stavu. Národní sportovní agentura je ústřední správní úřad ve věci podpory sportu, turistiky a sportovní reprezentace státu se sídlem v Praze. Vznikla už 1. srpna 2019. Ve funkci předsedy nahradil Milana Hněličku přednedávnem Filip Neuser.